Nechtě bejt! On má zabíjet debílek. Hej, dobrý, dobrý, kámo, já mu zrhnu. To si děláš srandu? Wow! Čus, já z dalšího videa a dneska tady máme další videjko z Minecraftu a dneska se koukneme znova na Hide and Seek Party Pooper, který se vám strašně moc líbil a dneska tady mám někoho jiného než Simona, nebo ne, ne je to Simon jenom. Ahoj. Byl jsem zklamaný z tvojho pozdravu. Bohužel, no. No, já jsem teda očekával, že budu hrát tady se Stevem, který drží teda gold, ale no tak, tak nic. No, no tak nějak nedrží, ono tak nějak nosí. No, to, nosí na hlavě, nevadí. Nicméně, doufám, že se vám bude veliko líbit, pokud určujete like. Já vím, že minulej videjko z týhletý minhy se strašně líbilo, už jen kvůli tomu, že prej jsme byli skoro snad jediný, který to natočili na československý scéně, což mě teda přijde docela divný, ale okej, okay, nebudem to řešit. A zároveň si nám psali, že tahle ta minihra se vám právě líbí a nějaký ty nápady nebo prostě rady jste nám tam dávali, což je fakt super, díky moc za to, ale my už se do toho jdeme dát, pokud tady bude 800 lajků, jak jsem říkal, nebo možná neříkal, nebo já nevím, jestli to říkal, pokud tady bude 800 lajků, tak bude další díl z té minihry a jdeme na to! Tak jdeme na to, Simone, pojď hele, máme tady, Simone. Venali. Hádám se, nestalo to, čo minulé. Ale hej! Jdeme na to! Tak jo lidi, máme tady hned na začátek to, že jsme momentálně hajdři, síkři. Čo? Ale... Já mám takovej dojem. Máme tady jednoho cápka, dobrý, mám kill. Nádhera. Gorila. Čo? Taky, kámo, druhý kill, co? Já jsem to dvoje trafil, čo byli fakt retardovaný a nič. Nadhera! Počkej. Aho, ne, ne, kdo to... Kdo to je? Kdo to je? Ne, ne, něco splnili. Zas... Cože? To ne, ne. Tak ne, tak počkej, tohle jsem teda neměl trefovat, ale počkej, ty já jsem tady možná někoho viděl. Ty se mi těž nezdáš. Musím mi dávat pozor, že protože mi teďko přišlo, že tady někdo něco dělal. No já vím, že na té mapě se dá dělat spousta věcí, ale to je jeden. Pozor, už mají jenom dva. Je možné, aby se týpek portol? Tu se normálně NPCčko portol, ti hovorím. Je to asi možný, hele. To podle mě asi normál... Co? Co tady ten? Taky ne, jo? Ne, toho jsem už dával, ale tuto jsem zabil týpka, tuto. Nice, nice, nice. A už je poslední. Tuto potřebuji splnit. Přesně tu. A tam kde hra hudba, tam to musí splnit. Dohá je. Myslíš? To nebylo. Dobré, já jsem potřeboval zničit. No, jenom jeden hit už jenom. To si děláš srandu, kámo. Tento to těž ne... Aha. A on to... Já jsem to dali, já jsem to potěšil. Hajdři to dali. Oh. Ale no tak, už jenom... Ale tak to nikdo nebyl, já jsem to po celou dobu. Tak nevadí lidi, ale teďko, jako, já jsem rád, že jsem si dal dva killy hned na začátek, teda, jsem docela zíral. Taky jsem jedným přispěl. Naše kresla, Vendary, naše kresla. Máme tady Toy Store, a ne, tam je nějaký capek, jaká holka, přijde, já si myslím. A tam bylo vidět, to je ten alfa samec tejto skupiny. Ok, jdem na to teda. Jsem Hyder. Ty teda taky koukám. A hej, což já jsem rád teda. Aha, taky jste mi právě říkali, že když kliknete pravým tlačítkem na někoho. Někdo hitl out, šel. Jako fakt? Hej. Jako to se mi stalo jak minule. Já jsem to viděl minule. Ale dám ti radu, když budeš utíkat, tak klikni pravým na nějakého NPCčka a proměň se v něj. To mi právě dávali lidi rady právě v minulém. Nebo pod minulým videjkem, což je právě super. Je prostě taková, takovýhle tip. Já okolo iba prechádzam, ani se ne, nevá... NE! Nech tě bejt! On má zabije debílek. Hej, dobrý, kámo, já mu zrhnu. To si děláš srandu? Wow! Ještě jsi pingvin. To jak jsem utek. Ne, nech tě bejt! Ne, já jsem mrtvej, no, oh my tento, god. Tento jeden týpek stále do někoho trápá iba tak z nudy. Aha, no tak to má asi nějaký komplexy. Nicméně, jdeme do další mapky. Proč jsem to takhle teďku střihnul? To z toho důvodu, že jste mi psali taky, abych to tam nenechával, aby jsme to prostě jednoduše, jak to říct,
Prostě preskakovali tieto nudné časti, rozumieme. Jo, je to nudné. Nedarek, stalo sme... sa to znova. Ahoj. Jdeme na to. Jdeme si všímat všech těch cápků tady. Tak, tak. A! Oh, tak toto bolo veľmi. Máš ho? Hej, krása. Na dvom to dalo dokonca. A ty čo? Co tady dělají? Já vím, že jeden objektiv je tady na tom, takže na tom si musíme dát pozor. Ok, tento není. Ok, já si označujem, ty čo tu jako budu suspicious, tak ty, lebo stačí, aby se nehoraz klikol, ale jako suspicious. A to znamená, že by to... pozor. Nemohl být jakoukoliv. Já se schválně kouknu tady. Uvidíme, uvidíme, hele, já teďko... Jak si tento s tím doporadí? Co máme tady? Sem by se normálně... tak dostal, tak jo, no. Já už jsem si myslel, že by sem by se teďka, jako nevím, dostal, tak... Já zkusím ráno trafit na někoho. Nevydal. Tak nic, no, nevadí, hele, ale musíme to dát. Dobré, takže tento to těžně je. Co tady tenhle ten medvěd? Jako oni se ale... Takže jo! No není. Cože? On... No tak, nebol. Taky... Tak tento těž, ne? Dobré, já si to... Já si to kámo, co to bylo? Jak to, že to byl? Co já dělal tou hlavou? To jsem nepochopil, absolutně. Tak, počúvaj, tak to už úplně jedno asi, že se stane prostě... Já to jako nechci říkat, že teďko přijde, že prostě tady v té týmy hře můžou ty NPCčka dělat úplně cokoliv. Teďko, úplně všechno, úplně absolutně. Úplně všechno. Fakt jako v toho, v té týmy hře už přestávám rozeznávat normálního hráče od NPCčka, to je vážně špatný. Ty to dvě, co běžte za sebou? Zase kámo, já mám úplně jednu hlápku už jenom. Ta, čo, tento to nebyl. Ten děže, OK. Do hajzlu, je to, ale je to mám celkom veľa označených takých, čo to už nie sú isto. Ja neviem. Tento čo? Tento som isto od začiatku taký divný. Kdo? Tento typek. Cukrík. Áno, ten cukrík. Kolik máš kilu? Jeden. No, hitu teda, sorry. Ja ešte mám dve možnosti, sa pomýli. Tak to skús. Áno, tam stál celkom dlho. To nevá, a oni už ďali niečko... No. No. Tento to isto nebol. Títo typci blízko si to isto neboli. Ja neviem kámo teďko. Ja bych sa fakt priznal, tak teďko vôbec neviem. Počkaj, sme my dva proti ďalším dvom. Jak srandu, tyjo. Musíme nejak načapat, teď to ten tyk. Ten tykřík by mohl bejt. Ta počúva, ja absolútne ti neviem. Jech tu mám tak strašne veľa pooznačovaných už. Ja vôbec neviem. Ja mám poslednú HPčko, poslane. Ja taky! Tento že by? Ha! Nie! Tak ja tomu nechápem. To si děláš srandu. Ale že je vôbec. Vím, že lidi nám psali, aby jsme... Kde? Nevím. Kde je? Penguin za... To si děláš srandu, než to byl penguin. Ale ani jedného z nich jsem nemohl označený, že by to... To si děláš fakt legraci. No, nevadí, nicméně. Máme tady znova house party. House party je naše oblíbená, protože na house party je to takový jednodušší. Takže doufejme, že teďku budeme hydry. A že bychom si mohli momentálně teda... Nějak tady poschovávat. Jsem hyder, krása. Tak, F5 a jdeme udělat nějaký ty úkoly. Co máme teda udělat, hele? No, teď úkoly se prv objeví za 5 sekund. No, jsem nešel povědat, že... já jsem, jak se tomu říká, Herobrine. Jak se s tím časom? Co? Ty se prv... Cože? Kámo, cože? Tak ten cápek to... přímo šel pro mě, on má si mě bouknul, mě přišel jako kdyby věděl už úplně. A ty se nepremenil náhodou? Ne. Já, tak víš, že jsi neviděl, že jsi se premenil. Abo něco podobné. Já jsem nic neudělal, kámo. No, tak to bylo teda pěkně rychlý. Takže, Simone, kde seš? Já jsem se nepohol. Jo, vidím tě. Já už jsem jeden splnil už, takže toto už je můj druhý. Nice. Doufám, že teďko vyhráš aspoň. Počká, já si schválně hodím tvůj pohled. Budu koukat přesně to, co ty děláš teďko. Jak koukáš zároveň.
Jako... Fakt jako nevím. Pozor, pozor. Říkala se, dobrý. Ani mu to nedošlo, chalávi. To je dobře. Ne. No! Do háje. Mám takovej dojem, Simone. Aha, já žijem. Ty žiješ? Aha, mě to jako by furt ukazovala, že jako že jsi umřel. Aha, ty jsi dobrý soldier tady. Jak je za tebou, ne? To si děláš legraci, ne? Tak toto volá asi halus, no. To se nebavíme o tom ani. To je docela jako zírám teďko, že si úplně takhle ho v podstatě vochcal. A to, dobré, to je to se, ok. To zvolkou. Hele, už potřebujete jenom jeden objektiv. No. Udělej to, rychle. Nice! Woo! Máme to! Yes! Tak toto byla reálná sranda teda. Pěkně jaký napětí, pět, kráso. Nevadí. A on mi to hodilo do menu, nevím proč. Tak jsem zvědavý, hejbčky, máme teďko Toy Store, tak jestli schválí... Píker! Taky? Opět! Prostě nás to nedává vůbec naopak, to je strašné. To je právě jako docela zvláštní, že právě třeba tebe to nehodí jako Hydra, já nevím, jako jestli jsou tady nějaký určitý procenta, že prostě... No ono polovička je prostě polka a polka a jde o to, že my když se dvaja napojíme spolu, tak jediná možnost, jako asi to dá nás jinak, je... Mám jednoho, cukrík, nice! Já mám taky jednoho, mám taky jednoho. Jediná možnost, jako to je, takže jeden z nás by byl prostě šiestý a další by byl siedmý, víš, takže... Jo, máme jasný, šance, jo. Si myslím. A, títo dva to nejsou. OK, není to pingvín a není... Co tady dělaj? Počkej, není to pingvín. Koho hitli? Ne. Počkej, toto není Vendali, tento to není. Označí okay. To, označí to. A ještě za tebou je taky jeden pingvín, to si zapamětáš, tento těž nie je. Pingvín, nevidím pingvína. A, něco splnili. Už jsem dva objektivy. Iba to, čo? A čo je za týpkou toto? Jsi jak srandu, ne? Aha, tak týpek hitl, aby si věděl. Týpek. Aaaa, mám tady jedno, nice. Jeden si normálně pohol rukou. Kámo, už jenom dva hajdři. Aha, aha. A vím jeden objektiv, kde je. Takže dám si na ní pozor. Například teda se týpek hodil... Mám ho. Tak pojď, chlapče. Nice. Aha, nice, už jenom jeden. Já ten objektiv tady mám, víš, já ho vidím. To se mi zdalo celkem divné. A tak pojď sem. No jo, hele, počkej, já vím, kdo to je, kámo, vím, kdo to Pážo, je. Hej. No, je to tam! Krásně, ale že ten cápek ani přede mnou neutíkal v podstatě, kdyby začal utíkat a proměnil se do někoho, tak by to mělo daleko jednodušší. No jinak, když se premeníš, tak já jsem se pýtal na tu Enterperlu, víš, či se někdo může portnout, tak to je právě s tím premeněním se. Jo, takhle. No, tak to asi takže, ono. Takže máš vždycky volaký znak toho, že se premeníš, ale okej. Okay. No okej, okay, mám tady znovu teda Toy Store, tak jsem zvědavý, jak to teda dopadne, jestli teda bude to trošičku zase dobré, nebo ne. Já jsem Hyder. A, napodobně. To je škoda. Tolko škody. Tak jo, kde to... máme ty objektivy, no? Ale fakt by to mohla být sranda, jako keby nás to dává furt naopak. To je ano. Ale je teda to jsem si ještě nevšiml ani raz, a to jsem tu už nevím kolik. Počkej. A typek okolo mě prešel, 4 typci okolo mě, ježiši. Počkej. Objektiv. Pojď. Mám ho. Mám objektiv. Ne. Ano, tak Simon. Co? No. Počkej, jdu na další objektiv. Počkej. Schválně si to dám. A co ty jsi? Nevím sám, počkej, já ti řeknu. Scrooge. Nevím, co je Scrooge. No, to nevím asi ani já. Hele, F5ka, nikdo o mě neví zatím momentálně. Dal jsem teda dva objektivy. Kolik potřebujeme ještě? Jeden objektiv. Mě za tvůj pohled. Stop the train. Aaaa, máme to! Hej, jak to bylo a easy. To bylo tak, dost easy. Já týpek celkom našel.
Zkusíme teda ještě jednu mapu, pokud teda bude znova Party Pooper v tom, v Toy Storu, aha. No. Já jsem chtěl říct, jestli to nebude ta Party, ale tak to se dát. Tak, tak zkusíme ještě teda poslední Toy Store, lidi, dáme poslední Toy Store, jestli to bude rychlý, jako vždycky, tak tím líp. Ale mohli bychom mít třeba Seekři, protože ty mě fakt baví, prostě jenom, dáma toho musím zabít, jo. Ale je to oproti normálnemu Hide and Seek, je to také pekné oživenie, jako fakt, že je niečo, si to takto máš, je také, také zase zaujímavejšie o jo no, a jak sme chtěli, tak to máme. Ok, tento to není isto, ani tento to není isto, a tento to tiež není isto. Je tady, jeden. Počkej, já si musím dát pozor. Objektiv mám jeden tady u sebe. Tento těž. Dva objektivy. Tady mám jeden a tady je zároveň druhý, takže musím si dát pozor. Já si tady počkám. Já jsem viděl týpka za portou. Jako fakt? Já jsem. Máš jo? Hej. A mám tu několik označených, a to fakt jako dost veľa jich mám označených takých, který to isto nesou. Okej. To je nějaký dodge. Zájste bych dal, že jo? Počkej, já se schovám tady. Simon, nekaž mi to tam, já to tady kontroluji. Poriadku. A ten je to tady hlídám, neboj se, já vím, že tam mám jeden point a tam je ženská, vidím jí, pojď sem ty, holka jedna chlupatá. Tak ne, ale to není ona. Ne? Si děláš srandu ze mě, ne? Nevím, to tam bylo, co to bylo? Ale ty objektivy tady prostě mám připravený. Říkej mi, že to... No tak. Toto nemůže být. Běžte od tam toho, co to bylo sakra? Jaký komplít? Oni potřebují už mít dva? Dneska já budu tady koukat jakože takhle. Jakože budu úplně mimo, prostě jakože hej, já tady nic nedělám. Tamhle ten button je prostě úplně totálně. Podle mě oni ještě toho Santu podle mě nemají. No, tento to není, toto označeno, že to není, už, ale oni tu furt jeho bouchají. Já tady mám button, prostě na který čumím. A prostě doufám v to, že tam někdo k tomu přijde, začne to do toho matlat prostě. Tento nič? Ne. Mělo by to fungovat, aspoň doufám teda, hele venku hezky sněží. No to je pěkné, ale teraz nás to trápí jiná věc, si myslím. Kámo, tak já nevím, hej, tak možná... A už je ale poslední hajder, takže to má celkom těžké, lebo my jsme šiesti stále. A dohá je, to poslední hajder jo? No, tak to by mohlo být celkom easy. A tak tento skončil chalánko, hýtal do toho, čo som mal označeno, že to isto nie je. OK, tento to není tiež, ani ten Legoman to není. Dobře, Legoman to taky není. Já si ho označím. Já zatím čekám. You hit an NPC, ale já jsem si ho nechtěl hitnout. No tak nevadí, stává se. Bohužel. Hele, tak jako my tady můžeme čekat, jak dlouho chceme, že jo, takže v pohodě. Vlastně je jenom. Jako my potřebujeme, oni potřebujou už jenom dva objektivy a ty dva objektivy jsou tady přede mnou a koukám na ně, takže jako v podstatě já tady můžu jen tak jako stát a koukat a on to nikdy nedá. Takže, úplně v pohodě. No, je to tam, on to leftnul a je to tam. Krása. Pohodíčky celko. Přesně tak. Takže lidi, to bude asi vážně všechno, doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud jo, určitě hoďte like, pokud chcete další Party Pooper, napište nám to do komentářů a budeme za to moc rádi. Určitě se pojďte Samurovi na kanál, kde jsme točili golf. Trošku později, ale nevadí. Nicméně to bylo všechno. A užijte si zbytek, ne? Čus! Čau.